Jako první dostali dárek od Ježíška psy a kočky z Řepnického útulku. Díky nadaci na ochranu zvířat do útulku dorazila více než tuna krmení. My jsme se jako hodně každý rok zúčastnili soutěže, kterou pořádá nadace na ochranu zvířat, tímto jim teda děkuji. A oni potom vyhodnocují z útulku, komu dají krmení, je to firma Mars. S tou spolupracujeme hodně let a velice dobrou spolupráci máme i s nadací. A oni potom vyhodnotí, který útulek prostě co si potřebuje zaslouží. My jsme soukromý útulek, takže nám se hodí všechno. Takže dnes nám bylo doručeno krmení od firmy Mars. Je to kvalitní krmení, pedigree pro pejsky a Whiskas pro kočičky. Dorazilo 105 pytlů, z toho je 90 pytlů pro pejsky a 15 pytlů pro kočičky. Jsou to pytly 15-kilové, takže já jsem nepočítala ty kilogramy, ale je to hodně. Takové množství krmení Řepnickému útulku při současné obsazenosti vydrží na 3 až 4 měsíce. Miluše Maskulanisová se ale obává, že před Vánocemi se útulek značně naplní. Ku podivu lidi vyhazují, opravdu opouštějí zvířata před Vánocemi, asi kvůli gruntování, kvůli novému koberci, neumíme si to představit. Ale každý se odstěhuje do nového bytu, ale to není jenom problém našeho útulku, to je všech útulku. Všichni se dneska stěhují na Vánoce, nový majitel nechce tam psa, všichni chtějí dávat a ku podivu všichni chtějí dávat do útulku Staffordy. 15 telefonátů jsem měla za poslední 2 měsíce a všichni mají Staffordy. Pokud byste chtěli pejskům a kočičkám v Řepnickém útulku něčím přispět, udělat to můžete ve středu 22. prosince. Útulek bude pro veřejnost otevřen od 12 do 16 hodin.